paráda, co? Poprchává. Štěstí vám přeje. Je zase nějaký chlast. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Mám jménem personálu, který se o vás bude dneska celý den starat. Vám přeju za to dobrou chuť. Tak ať se všechno vydaří. Ježiš, to je málo. Já se nemůžu pohybovat. Taky Ruda užije. Tak si kopněte. Jenom to oslaďte pěkně. Ale ty kostky, to je taková zrada, jako. A musí být čisto, jo, mezi kostičkama. Já jsem to přesně věděl. Ale tím košťátkem to vůbec nejde, to je blbý košťátko, to je určitě čínský. Běž si trošku ještě dát, tak, ať je to pěkně z kopce, no. Děkujeme, zvládli jsme to, ne? Tak To je teda, to je... Dobrý. Asi mi nějaký půsek. Zvládnu to, děkuji.